Dneska si předvedeme trénink, jak udělat doma nástupy do techniky, jak si to hezky rozfázovat. Bude nám k tomu stačit jenom expander, teraband nebo cokoliv doma máte, aby vám to dělalo odpor. První krok je vychýlení rukávovky. Snížím se, vychýlím nahoře, ruka se vytočí, musím sledovat svoji malíkovou hranu. Snížím, vychýluji. To je první krok, první série. Do druhé série už přidáme i takzvaně límcovou rukávovku. Rukávovka bude dělat to samé. Límcová nahazuje, jako by jsme byli na rybách a chytali ryby a nahazovali prut. Vždycky se předtím hezky snížím, vychýlím. To je druhý krok, druhá série. Do třetí série už přidáme učikomy i celé, i nohy. Ruka dělá to samé, jak v prvních dvou sériích, jenom k tomu přidáme nohy. Nástup, přidržíme, vychulím. Je to jak klasické učikomy se soupeřem. Čtvrtá, už půjdeme do techniky. Zvolte si svoji libovolnou techniku, nebo to střídejte, ať pracujete na své technické zdatnosti. Nebo třeba zátočku. Poslední krok, poslední fáze. Chytnu, už se otočím do té konečné finální techniky a hraju si jenom s rotovou fází. Takových pět kroků, jak se tak nějak udržovat při té technické části. Udělejte si od každé série třeba 3 až 5 opakování a můžete takhle hodinu denně pracovat na svých technikách a až se vrátíte do kimona, tak se vám bude vracet do toho lépe.